Julinka, která sem chodí už druhým rokem, tak jsme ji sem dali, protože chtěla za malýma dětma. Úplně od začátku je tady naprosto spokojená. Jak vidíte, prostředí je tady naprosto perfektní. Topí se tady dřevem, je tady všechno v podstatě ve dřevě. Výhled na Brno je naprosto unikátní. To místo, na kterém školka stojí, tak je přírodně vlastně bohaté. A dětem se tady moc líbí, mají tady perfektní zahrádku s týpíčkem, který momentálně teda už je sklizen. V létě je tady vlastně posezení za školkou s možností udělání ohníčků. Děti většinou v dopoledních hodinách vycházejí ve skupině s učitelkama ven nebo jezdí někam na nějaký atraktivní místa. Jsme spokojeni, oběma dětem se tady líbí. Mladší syn už to tady znal vlastně z předchozích zkušeností, jak jsme tady navštěvovali různé akce, které byly pořádané, od vánoční besídy k globální denní pletení pomáhání. Vlastně byla možnost i účastnit se dalších akcí, co tady byly, třeba divadel. Jsme také navštěvovali i s malým. Takže naše dcerka už sem chodí druhým rokem a je moc spokojená, protože je tady individuální péče o děti. Jsou tady v lese, je tady krásný vzduch, mají tady krásné zázemí a to se mi moc líbí. Potom tady jsou různé akce i s rodičema a tvoří se tady taková hezká komunita, což se mi moc líbí. A Klárinka je tady spokojená, takže určitě doporučuji všem, kteří chtějí jiný přístup k dítěti, k výchově, tak dát semka do školky. Tak, já jsem si vybrala tuhle dětskou skupinku Zeměklíč, lesní školku, kvůli tomu, že mám dítě přírody. No, v neposlední řadě taky musíme pochválit paní průvodkyně, tety, učitelky, nebo jak se jim tady říká, že jsou velmi empatické a co teda za mě úplně nejvíc, takže nechávají tady jakoby ten prostor pro to dítě se jakoby přirozeně rozvíjet. Za mě úplně nejvíc. Adi, líbí se ti ve školce? Líbí se ti tady? Co rád děláš ve školce? Líbí se ti tady? Co máš nejradši?